Rečtářští knihovníci připravili nejen pro své čtenáře hru knihomolské putování. Kdy jsme chtěli našim čtenářům, nejenom čtenářům, ale vlastně spoluobčanům z Frenštátu i z okolí přiblížit nějak historii města a příběhy zajímavých lidí, kteří se zde narodili a působili tady. Je to vlastně celé koncipované nějak na téma literárního, něco o knihách, ale i obecně trošku o umění. Zájemce si může z webových stránek knihovny vytisknout pracovní list a vydat se na cestu městem. Kde jsou vypsána jednotlivá stanoviště, je tam i taková. Krásná mapka a každý půjde jednotlivě po těch stanovištích. Když to bude mít vyplněné a bude mít správně vyplněnou tajenku, kterou vlastně celou dobu luští, tak od nás dostane potom malý dárek. Trasa knihomorského putování startuje přímo u knihovny. Protože máme knihovnu v krásné opravené budově vlastně celého kulturního domu a. V okolností sídlíme v, ulice, v ulici, doktora Parmy, který se podílel vlastně na založení podhorské jednoty Radhošť a to mi přijde docela jako významná podstatná informace vlastně stál u zrodu hobby všech Čechů, turistiky. A mapka pak zavede i do centra města. Na frňštánském náměstí je to kašna historická, která vlastně vznikla, když tady ve Frenštátě byl zbudovaný vodovod, a vlastně po zbudování vodovodu ta kašna tam zůstala. Knihomolské putování nabízí na náročnou dvoukilometrovou trasu, která je vhodná i pro seniory nebo vozíčkáře a projede jde také s kočárkem.